Jo, dobré. No. Tak, tak tě pojedu, jak jedeš, jo? Tak já vás zdravím, teď jsem na bakce, já jsem na sněhu. Předtím jsem byl na ledě, tedy tak jdu to otestovat na sněhu, jak to bude vypadat. Jo? Dobré. Tak jedem. No. Akorát tady je problém, že já už nevidím, co je pod tím ledem, takže je to tady samé překvapení, no. Uvidíme. Hotové? Nebo ještě? Dobré. No. A tady jezdí borci na těch stolkách. No.